Z1 uvádí Severní Korea, portrét rudého diktátora. Kim Jong-il, 65-letý nejvyšší vůdce Severní Koreje. Tento diktátor je zodpovědný za smrt milionů svých lidí. Vybudoval nejšílenější režim na světě, diktaturu, která se stala jadernou mocností a hrozbou pro okolní svět. Ale co o Kim Jong-ilovi vlastně víme? Severokorejský diktátor žije tajný život v ústraní a nikdy neposkytl žádný rozhovor. Veškeré informace o jeho osobním životě jsou klasifikovány jako státní tajemství. Nikdo si nemůže dovolit ho kritizovat nebo si nějak stěžovat. Pokusili jsme se tuto záhadu vyluštit a naše pátrání nás zavedlo do Jižní Koreje, Japonska, Ruska, Evropy a Číny. Našli jsme lidi, kteří měli ke Kim Jong-ilovi blízko nebo pro něj pracovali. Nezáleží mu na jeho lidech, dokonce i když umírají, získal ty jaderné zbraně pro svou vlastní bezpečnost. Bývalá tanečnice, která navštěvovala jeho večírky, jeho šéf-kuchař, který pro něj připravoval ta nejvybranější jídla, a jeho bodyguard, který se stal svědkem jeho nejintimnějších tajemství. Ale také bývalý jeho korejský prezident, nositel Nobelovy ceny za mír. Většina z nich se od doby, kdy uprchli ze Severní Koreje, skrývá. Nyní souhlasili, že promluví o své zkušenosti s Kim Jong-ilem. Život Kim Jong-ila začal lží. Podle stranické propagandy se narodil na posvátné hoře na severu země. Jeho narození zvěstovala lavina, duha nad hlavou a nová hvězda na nebi. Ve skutečnosti se budoucí diktátor narodil na Sibiři. Jmenoval se Jury Ursenovič a jeho rodiče byli korejští uprchlíci. Na konci války jeho otec, Kim Il-sen, převzal moc nad Severní Koreou za podpory Sovětského svazu a Číny. Nastolil totalitní režim podle vzoru Mao a Stalina. Zatímco byl Kim Jong-il ještě v peřinkách, už se dozvídal o svém budoucím povolání. Kim Jong-ilova matka zemřela, když byl ještě velmi malý. A tak se mu v dětství nedostávalo mateřské lásky. Jeho otec byl komunistický diktátor, stejně jako Stalin. Byl také vojenským vůdcem. A tak byl Kim Jong-il od začátku vystaven vlivu vojenských a vládních kruhů. Po dokončení studií se Kim Jong-il stal pozvolna vůdcem propagandy otcova režimu. Jeho otec si všiml výjimečných komunikačních schopností svého syna. Propaganda měla s Kim Il-sena udělat živoucího boha Severní Koreje. Kim Jong-il nařídil postavit po celé zemi sochy oslavující jeho otce. V každém podniku a na každé farmě musela být bysta Kim Il-sena. Byli všude. Školy byly vybudované tak, aby propagovali takzvané myšlenky Kim Il-sena. Připomínali kostely. Pod dohledem Kim Jong-ila dosáhl tento kult osobnosti nevídaných rozměrů. Po smrti Kim Il-sena v roce 1994 jeho syn, který z něj udělal žijícího boha, převzal oficiálně moc. Kim Jong-il nezískal před smrtí svého otce moc zkušeností, ale byl diktátorovým prvorozeným synem. Kim Il-sen odstranil všechny, kdo by ohrožovali jeho moc. Myslel si, že jeho potomci by měli být jeho následovníky a že by se jeho rodina ocitla v ohrožení, pokud by po něm Kim Jong-il nenastoupil. Kim Jong-il se stal následovníkem, protože díky jeho propagandistické mašinérii se mu podařilo proměnit otce v idol. Podařilo se mu nastolit režim pomocí propagandy a ne násilím. Kim Jong-il vytvořil ze svého otce legendu pomocí umění, pomocí filmů, opery a malek. Celá oficiální historie severokorejské revoluce byla dílem propagandy.
Kim Jong-il se už od počátku zajímal o všechny formy umění, které by mohly posloužit jeho propagandě. Kim Jong-il byl milovníkem filmu už od svých univerzitních let, ale v Severní Koreji byly k dispozici jen filmy ze Sovětského svazu a ty nebyly příliš zajímavé. Proto kvůli inspiraci sledoval spoustu filmů vyrobených na západě. Severokorejský diktátor měl ve své videotéce tisíce filmů. Obzvláště měl v oblibě americké velkofilmy. Osobně si vzal pod dohled gigantická filmová studia v Pchjongjangu. Někdy sledoval natáčení, aby přispěl svým názorem nebo vybral herce. Také psal scénáře a obecně měl rád milostné příběhy, které zachycovaly mladé dívky, jež zůstaly věrné svým stranickým hrdinům. Ale také produkoval horory a jedním z nich byla socialistická verze Godzilla. Kim Jong-il se silně zajímal o hudbu. Všichni umělci museli být povinně členy sdružení, nad kterými měl kontrolu a která exkluzivně protěžovala jeho vlastní díla. Psal také opery a osobně dohlížel na jejich režírování. Jednoho večera Kim Jong-il zaspíval píseň. Byla to píseň z jedné ze čtyř největších klasických revolučních oper Severní Koreje. Uměl také taneční kroky. Tančili jsme a zpívali společně s ním, pod jeho vedením. Hodně mě překvapilo, jak dobře ty tance znal. Věděla jsem, že se zajímá o tanec, ale člověk se nedokázal představit, že by dokázal takhle tancovat a předvést každičký pohyb. Zástupci všech médií prohlašují, že Kim Jong-il je genius. A televize každý den vysílá groteskní záběry drahého vůdce, jak režíruje operu, jak rozhoduje o módě pro příští sezónu nebo radí farmářům a dokonce jak vynalezl rybí farmy. V každé továrně a v každé dílně, kterou navštíví, si lidé zbožně zaznamenávají jeho poznámky, pokyny z božího vnuknutí, které stačí jen použít a všechno bude lepší. Tímto způsobem každým dnem propagandistická mašinérie dovádí zobrazování vševědoucího diktátora až do směšných krajností. Jednou například udělali program, který vysvětloval, že se Kim Jong-il stal vojenským vůdcem, když mu bylo 7. To je hloupost. V tom věku si jednoduše hrál s ostatními dětmi a mával klacíkem, jako by dával příkazy. Ale propaganda to obrátila na ruby a tvrdila, že byl tak výjimečný, že začal studovat vojenskou strategii v 7 letech. To je grandiozní lež. Kim Jong-il předstírá, že je velký filozof a že se výrazně věnoval studiu filozofie. Prezentuje se jako jeden z největších géniů světa a propaganda potvrzuje, že země má opravdové štěstí, že ho má za vůdce. To je rozhodně jeden z klasických znaků komunistické diktatury, ale v případě Kim Jong-ila je to natolik směšné, že to napovídá, že má zřejmě spoustu osobních komplexů. Dalším znamením, že má Kim Jong-il takové komplexy, je jeho posedlost vlastní bezpečností. Střeží ho pretoriánská garda, tvořená několika stovkami špičkových vojáků, kteří procházejí zvláštním tréninkem z docela jiné doby. Kim Jong-il má také fobii z létání. Cestuje pouze železnicí ve svém soukromém vlaku, který je součástí obrovského obrněného konvoje, jehož itinerář se drží v tajnosti. Jakmile řekne, chci se dostat na to a to místo za 2 hodiny, tak se veškerá doprava zastaví. Někdy je železniční doprava paralyzovaná celý den. V
roce 2001 Kim Jong-il navštívil Vladimíra Putina. Poprvé vycestoval ze své země, což byla výjimečná událost. Vlakem je to z Pchjongjangu do Moskvy dlouhá cesta, která zabere 9 dní. Tehdy se poprvé o tomto záhadném vlaku objevily nějaké informace. Výjimečně přítomní Rusové se zmínili o extravagantních pokrmech, luxusních prostitutkách a láhvích skvělého vína Bordeaux. Vlak je chráněný raketami a masivní výzbrojí. Konvoj se vždy skládá ze 3 identických vlaků. Nikdo neví, ve kterém Kim Jong-il je. Trvá téměř 3 hodiny přejít z prvního do posledního vagónu. Voda, která se ve vlaku podává, se čerpá ze speciálního pramene a přepravuje se v zapečetěných nádobách. Také jídlo musí projít speciální kontrolou, než se může dostat do vlaku. Nikdo se ho nesmí dotknout. Kim Jong-ilovy komplexy a fobie jsou severokorejským státním tajemstvím. Je zakázáno uvádět jeho výšku, údajně neměří více než 1,62 m. Je zakázáno uvádět jeho váhu, kterou zakrývá oblekem, jenž se stal téměř jeho krojem. Je zakázáno zmiňovat se o jeho účesu, díky kterému vypadá vyšší. Je tak malý, že vždycky nosí speciální boty na velmi vysokém podpatku. Když jsem stála s ostatními tanečníky těsně vedle něj, uvědomila jsem si, jak je malý. A pokaždé nosí to samé sako. Vždycky. Pomáhá zakrývat jeho bříško. Na oficiálních malbách se Kim Jong-ilova podoba zkresluje. Normálně je poměr hlavy k tělu 1:6, ale v jeho případě je jeho tělo 8x větší než jeho hlava. Nicméně navzdory všem svým komplexům vedl velmi pestrý milostný život. Kim Jong-il měl mnoho společnic. Oficiální ženy i neoficiální milenky, které si často vybíral ze svého osobního tanečního sboru. Jeho poslední žena, Ko Yong-hi, se kterou měl 2 syny, zemřela na rakovinu v roce 2004 v Paříži. Měl 5 oficiálních žen, ale vždycky měl ještě bokem 2 nebo 3 mladší dívky. Obvykle se s nimi nechává vidět na svých četných vedlejších sídlech. Nikdy ho nedoprovázejí při oficiálních příležitostech. Nikdo neví, že tyto milenky má. Má rád velmi drobné dívky s jemným oválným obličejem. Musí se pořád usmívat a být roztomilé. Nechce žádnou femme fatale, jen dívky, se kterými se může cítit uvolněně. Od smrti své první ženy prý Kim Jong-il žije s Kimo, hudebnicí, která bývala členkou jeho tanečního sboru. Jeho úředníci ji představují jako jeho sekretářku, ženu, která pro něj pracuje. Rozděluje ženy do 2 kategorií. Na ty, které se o něj starají a slouží mu. A na ty, které jsou jeho hračkami. Všechny jsou si velmi podobné. Jsou roztomilé, skromné a musí umět zpívat a tancovat. Stejně jako se čínští císaři obklopovali konkubínami, Kim Jong-il pověřil speciální vojenskou jednotku, aby sestavila velice specifickou brigádu. Radostná brigáda je sborem těch nejhezčích tanečnic z jeho osobního tanečního souboru. Každý víkend jsou povolány, aby se účastnili exkluzivních večírků v jedné z diktátorových vil. Kdykoliv nás pozval na jeden z těch svých večírků, byla jsem nervózní. Nevěděla jsem, co si o tom myslet. Je to náš velký vůdce. Tančila jsem s ním, jedla jsem s ním. Když jsem mu byla tak nablízku, ztrácela jsem smysl pro hodnoty. V Severní Koreji máme doslova vymité mozky, co se týče Kim Jong-ila.
Nedokázali jsme si představit, že by bylo něco špatného na tom, co jsme dělali. Tyto večírky mohou navštěvovat jen lidé z blízkého okruhu Kim Jong-ila. Hodně se na nich pije a někdy trvají celou noc. Pokud by hosté prozradili, co se na večírcích děje, okamžitě by putovali do tábora pro politické vězně. Nikdo kromě Kim Jong-ila se nemůže dívek z radostné brigády dotknout. Patří jen jemu. Pro hosty tu jsou další tanečnice z ciziny. Nevím, jestli bych o tom měl mluvit, ale ve hře jsou i další země. Kim Jong-il má na večírcích 10 nebo 15 takových dívek. Posadí je vždy mezi hosty. Pokud jde všechno podle plánu, pánové se dají s těmito dívkami dohromady a jdou nahoru. Trochu si užít. V takovém prostopášném stylu života hraje jídlo obzvláště významnou roli. Kim Jong-il si najal japonského šéfkuchaře a nařídil mu, aby připravoval ta nejlepší jídla z celého světa. Po 13 letech v jeho službách Kenji Fujimoto ze Severní Koreje uprchl a dnes se skrývá v Japonsku. Žije v přestrojení a neustále nosí neprůstřelnou vestu. Myslím, že bych měl říct pravdu. Pracoval jsem pro Kim Jong-ila 13 let. A myslím, že celý svět by se měl dozvědět, co o něm vím. Vždycky byl spokojený a šťastný, když měl na stole drahé jídlo. V tomto směru se podobal Japoncům. V Japonsku, ať je to kabelka nebo šaty, pokud je to drahé, tak je to dobré. To jídlo bylo úžasné. Ani nedokážu popsat, jak bylo delikatesní. Byla to taková jídla, jaká byste dostali v nejlepších restauracích v Jižní Koreji. Ale v Severní Koreji to bylo něco nepředstavitelného, protože obyčejní lidé by se k takovému jídlu nikdy nedostali. Jedla jsem věci, jaké jsem nikdy předtím ve svém životě neviděla. Extravagantní vína a lihoviny tekly na těchto soukromých večírcích proudem. Kim Jong-il je proslulým milovníkem vín Bordeaux. Pravidelně své zástupce vysílá do Francie, aby doplnili vína do jeho soukromého vinného sklepa. Vždycky mi říkal, Fujimoto, sake je dobré, ale proč mě po něm vždycky bolí hlava? Odpovídal jsem mu, když vypijete 1,5 láhve, 2 litry, tak jak to děláte, tak se bolesti hlavy nevyhnete. Každého, kdo v Japonsku hodně pije, by bolela hlava, kdyby toho tolik vypil. Když vypijete 3 nebo 4 sklenky, což odpovídá půlce láhve, tak vám to prohřeje tělo a rozjaří vás to. Pokaždé jsem mu opakoval to samé, ale kdykoliv začal pít, tak vždycky vypil láhev a půl. Je násilnický a výbušný. A když pije, pak dělá, cokoliv mu přijde na mysl a má unáhlená rozhodnutí, a to dokonce i o důležitých vládních záležitostech. Pod vlivem alkoholu je náchylný k tomu měnit úplně své názory na cokoliv, o čem už je dřív rozhodl. Zajímají ho jen jeho zájmy a jeho vlastní bezpečnost. Pátého října loňského roku Severní Korea provedla svůj první jaderný test. Na hranici mezi Severní a Jižní Koreou stáli hrdě vojáci Pjongjangu. Pro okolní svět to byla nová ukázka šílenství Kim Jong-ilova režimu. Ale pro lidi z jeho okruhu to bylo něco zcela předvídatelného. Byl jsem s ním v den, kdy padl Čaušeskův režim. Sledovali jsme to spolu na satelitní televizi. Byl hodně bledý. Myslím, že v tu chvíli si uvědomil, že by se něco takového mohlo stát i jemu. Jako další takový komunistický diktátor podstupoval stejné riziko. V té místnosti nás bylo 15 nebo 16 jen nejvyšší straničtí představitelé. Byli velmi vážní.
Byli vyděšení a on jim řekl, musíme myslet na budoucnost mé země. Musíme se znovu zamyslet. Jiný večer jsme spolu pili a pak se mě, ani nevím proč, zeptal Fujimoto, jsi pro anebo proti tomu, aby moje země měla atomovou bombu? Jistě víte, že Japonsko je jedinou zemí, která se stala obětí atomového útoku. Proto jsem samozřejmě odpověděl, že jsem proti něčemu takovému. On se pak na mě rozčílil. Řekl, když nebudeme mít jaderné zbraně, ostatní země nás napadnou. Kim Jong-il mi řekl, já nijak netoužím získat atomovou bombu, mohu se bez ní úplně obejít. Za určitých podmínek, dodal. Spojené státy se musí zaručit, že nemají v úmyslu nás napadnout a svrhnout náš režim. Pokud bude zaručena naše bezpečnost, pak budu respektovat smlouvu o nešíření jaderných zbraní a budu souhlasit s návratem inspektorů Spojených národů. Mohu jim všechno ukázat, nechci nic skrývat. Kim Jong-il to opakoval jednou, dvakrát, třikrát, desetkrát. Říkal to pořád dokola. Než se George Bush dostal do Bílého domu, začala se Severní Korea dostávat ze své izolace. V Pchjongjangu se konala řada vrcholových mítinků. Sjeli se sem evropské a ruské delegace a dokonce i ministr zahraničí Billa Clintona, aby znovu otevřeli jednání, a pak došlo 15. června 2000 k historické události. Poprvé od doby, kdy se Korea rozdělila, došlo k jednání mezi představiteli Severní a Jižní Koreje. Vrcholový meeting inicioval prezident Jižní Koreje, za což mu byla udělena Nobelova cena. Kim Jong-il mě velmi vřele přivítal. Bylo to naprosto impozantní. 500 tisíc lidí lemovalo ulice podél cesty z letiště až do mého hotelu. Jeho chování vůči Kim Dae-jungovi bylo velmi překvapující. Jednal s ním s maximální úctou. Jako se podle korejské tradice musíte obvykle chovat ke staršímu člověku. Když jsem to viděl, bylo mi jasné, že byl jiný člověk, než na jakého jsme byli zvyklí z karikatur. Podařilo se mi s ním hovořit. Během našeho hovoru udělal mnoho ústupků. Chtěl spolupracovat. Kim Jong-il je velice inteligentní. Zná světovou politiku. Pozorně naslouchá. Jak jsem pochopil, přál si zlepšit vztahy své země se Spojenými státy a Evropou. To jsem také řekl George Bushovi. Musíme se poučit z historie. V případě Kuby všechny ty sankce a tlak ze strany Spojených států nikdy nevedly k žádnému průlomu. Dokonce ani na tom malém ostrově. Američané by měli pochopit, že když vyvinete tlak na komunistickou diktaturu, výsledkem bude jen ještě větší izolace takové země, ale změna je možná skrze jednání. Navzdory krizi se otevřel dialog mezi Kim Jong-ilem a politickými představiteli Jižní Koreje. Navzájem se navštěvují a někdy tito nepřátelé dokonce i žertují. Pchjongjangský režim patří k nejděsivějším režimům na naší zemi, ale Jižní Korea už nevěří, že by bylo možné ho odstranit násilím. Kim Jong-il mi řekl, to není tak, že bych nenáviděl Bushe, ale od té doby, co je prezidentem, mě jeho vláda označuje za diktátora a nazývá mě ďáblem. Říkají o mě hrozné věci. Takže na oplátku jsme také začali kritizovat Spojené státy. Severokorejci už George Bushe nemají rádi. Ale já osobně jsem o něm nikdy nic špatného neřekl. Jednoho dne jsem se ho zeptal, proč máte ty střely, komplikuje to vaše vztahy s Amerikou. A
Kim Jong-il odpověděl, nejsem hlupák. Vím, že když vystřelím na USA třeba jen jednu střelu, oplatí nám to tisíci vlastních střel, které vyšlou na Severní Koreu. Úplně by nás tak zničili. Ale pokud bychom ty střely neměli, USA by s námi nikdy nejednali. Proto ty zbraně potřebujeme. Ale Spojené státy jsou přesvědčené, že jednání nejsou možná. Tajně se doufá, že Kim Jong-il brzy skončí. Severokorejskému diktátorovi se podařilo vyhladit veškeré politické hrozby. Ale má jedno slabé místo, své zdraví. Specialisté, kteří sledují jeho případ, jsou toho názoru, že má možná problém s ledvinami. To je pravděpodobné, protože jeho otec Kim Il-sen měl také problémy s ledvinami. Nevím, čím přesně trpí, neznáme ani jeho krevní skupinu. To všechno je přísně tajné. Řekl mi, že ho doktoři varovali ohledně jeho zdraví. Na jejich doporučení přestal pít a kouřit. Tvrdí, že pije pouze malé množství vína. Několik lidí prozradilo, že se Kim Jong-ilovo zdraví v nedávné době zhoršilo. Ale samozřejmě neexistuje žádný způsob, jak tuto informaci ověřit. Následnictví je téma, které je v Severní Koreji naprostým tabu. Měl se svými ženami tři syny. Nejstaršího syna zatkli v Japonsku s jeho rodinou, když se pokusil navštívit Disneyland s falešným pasem. Zdá se, že upadl v nemilost. Ze dvou mladších synů se tento zdá být diktátorovým oblíbencem. Jeden fotograf ho před pár týdny překvapil s jeho přítelkyní na rockovém koncertu v Německu. Kim Jong-ili, adrige junda kromenon. Podle královské tradice platí, že pokud se Kim Jong-ilovi povede předat moc jednomu ze svých synů, vybere si nějakého syna své oblíbené manželky. V tom případě by pravděpodobně přenechal trůn jednomu ze synů, Kon Jong-hi. Tuto manželku nejvíce miloval a ona mu byla největší oporou. Takže to bude pravděpodobně jeden z jejich synů. V každém případě je to přání Kim Jong-ila, i když to možná nebude tak jednoduché. V Severní Koreji je velice riskantní mluvit o možném následníkovi. Pokud by se takové téma diskutovalo otevřeně na veřejnosti, znamenalo by to, že Kim Jong-il ztrácí část své moci. A tak nedávno Kim Jong-il celou věc objasnil svým nejbližším a stranickým představitelům. Veškeré diskuze na toto téma jsou pro tuto chvíli zakázané. Zachová si Severní Korea tuto zvláštní komunistickou dynastii? Celý svět čeká na konec Kim Jong-ilovy vlády. Ale severokorejský diktátor je pevně odhodlaný se u moci udržet. Ve svém novoročním projevu před pár dny prohlásil, že zůstane na trůnu do svých 80 nebo 90 let. Jeho nejnovější ambicí je stát se nejstarším tyranem na světě. České znění pro Z1 vyrobilo studio Pro Time.